Co tady probíhá za akci? Ahoj, tady probíhá za akce třetí ročník, tady to je sportovně kulturní akce 24 hodin v Kopané. Kdo je hlavním pořadatelem? Tak, hlavním pořadatelem je Slovácká Sparta z Pítí Hněv. Když budeme konkrétní? Když budeme konkrétní, tak asi nejvíc samozřejmě tomu věnuju já, protože jsem přišel na tu myšlenku udělat těchto 24 hodin v Kopané a předpokládám teda, že je to úspěšná akce, už třetí ročník tomu napovídá. Samozřejmě přípravy letos byly také trošičku problematické, protože nám nepřálo počasí, včera nás to při chystání hřiště vyhnalo, dneska taky dopoledne pršelo, ale jsme rádi, že odpoledne se počasí umoudřilo a že akce probíhá tak, jak probíhá. V 6 hodin odpoledne jsem počítal 40 hráčů na lavičkách, teď večer se přidali i dospělí, samozřejmě gro tady tohoto v uvozovkách turnaje vždycky obstarají děti zhruba ve věku přípravek a žáků, takže jsou za to strašně rád, že prostě ty děcka nám v tomto smyslu pomáhají. Hojná účast i v občerstvení? No tak, co mám informace, tak už je naražená druhá bečka piva, tak předpokládám, že ty čtyři, které jsme si objednali, tak do zítřka padnou. Vili, díky za tvůj čas, já děkuju za to, že jsem byl pozvaný, je to velká akce a moc se mi tady líbí. Jo, díky taky za tvůj čas strávený tady a za to, že pro nás děláš tady ty reportáže. Dělám to rád, děkuji. Jo, díky čau. Taky, čau. Okolo červenej skal, než se mi stačil říct, že je hezká, že jedej víc, jak nám hnal.
byli, takže 24 hodin je za náma, jak to hodnotíš? No tak za skladně, protože myslím si, že účast solidní, počasí vynikající, 521 branek, což je samozřejmě zase nějaký posun dopředu, co se týká vstřelených gólů. Závěr utkání ve 40 lidech poslední minuty, kteří vydrželi až vlastně do toho závěru a podpořili tady zdárný průběh této akce, tak to si myslím, že svědčí o všem. Předpokládám, že pokud bude zájem a bude zdraví sloužit, tak bychom příští rok zkusili zase a uvidíme, jak nám to vyjde, jestli počasí, účast. Je to všechno sázka do loterie, ale budeme se snažit v tradici pokračovat. Vili, já ti budu držet palce, díky za tvůj čas, díky za krásnou organizaci, velký zážitek. Jo, díky. Jsou rád, že jsem mohl být součástí. Díky, Rade, měj se taky, čau, ahoj.